Dědečka, jménem Marek. A já jsem na to štěstí, že moje duše M teďka už několik let hledá tu cestu, protože moje tělo si v nějakých 12 letech podopůjčilo právě polyneuropatii. A ta hledání cesty k tomu, jak ji zase s pokorou vrátit. A můj dotaz je takový, jaký může mít vliv na homocystein a vůbec konzumace tekutin. Protože pan Dušek je jedním z těch, který si zkusil, ani nemůžu říct několikadenní půst konzumací destilované vody. A mě by zajímalo, jaký je váš názor na konzumaci destilované vody jako takové, protože jste lékař a dokážete k tomu říct svůj názor. Já si o tom myslím své a nebráním se tomu, nicméně bych chtěl vědět váš názor. A potom by mě ještě zajímalo, jaká může být asi přiměřená reakce homocysteinu na alkohol a můžeme se zabývat třeba i tím, že plzeňské pivo je zásadité. Děkuji. Tak, k té destilované vodě. Já bych si sám netrouf destilovanou vodu pít. Pokud jde o alkohol, tak tam se dá počítat s určitou reakcí hladiny homocysteinu, která je ale individuální. Nedá se říct, že by existoval obecně platný přírodní zákon, který by určoval, že po vypití nějakého množství alkoholu hladina homocysteinu něco udělá. Ať ve smyslu zvýšení nebo snížení. Tyhle věci nejsou známé. A ještě tam se to na pivo. Plzeň zásaditá. Jsou práce financovaný pivovarnickým průmyslem, který se pokoušejí dokazovat, ale já si myslím, že to je dokazování celkem věrohodný, že to množství vitamínů B, které jsou v pivě a který člověk do sebe dostává pravidelnou konzumací jednoho litru piva za den, takže to v hladině homocysteinu udělá cosi, co já bych odhadoval, že to neudělá takové snížení, jako zelenina, kvalitní zelenina z dobře ošetřené zahrádky, ale určitě tam jsou snížení homocysteinu proti jinak nezdravě se stravující populaci.